Dobrý den. V vysílání 11. zpráv vás vítá Anna Švarcová. Sbírku na obnovu zahořanského kostela podpořila i celorepubliková akce Noc kostelů. Taneční soutěž proběhla v Ústavu na Pustaji. Bylo k vidění mnoho zajímavých kostýmů. Mladí hasiči z Křešic přispěli informacemi o výsledcích ze závodu z měsíce května. Transparentní účet sbírky na obnovu kostela Nejsvětější Trojice v Zahořanech se během uplynulého měsíce navýšil o více jak 100 000 korun. Jak důležitá je tato sbírka a co kostel čeká v nejbližším čase, jsme se pro vás dozvěděli na Noci kostelů. V tomto čase se tato historická památka otevřela pro všechny zájemce o krásná díla naší minulosti. Reportáž přináší i více informací o tom, jak můžete právě vy na Zahořanský kostel přispět a tak pomoci při jeho záchraně. Kostel Nejsvětější Trojice v Zahořanech u Litoměřic tvoří pohledovou dominantu tohoto kraje. Stal se jedním z prvních barokních kostelů v severních Čechách, pochází z poloviny 17. století. Patří do chráněných kulturních památek České republiky. Na první pohled upoutá neobvyklým řešením, kdy zvonice je postavena odděleně od samotné kostelní lodě. Celorepublikovou akci Noc kostelů využili i zahořanští dobrovolníci. Kostel Nejsvětější Trojice byl k nahlédnutí pro veřejnost, která se zde navíc setkala se zajímavou výstavou. Letos tady v kostele Nejsvětější Trojice v Záhořanech pořádáme Noc kostelů už po páté. Tentokrát tady máme výstavu s názvem Terra Sacra Incognita, což je výstava, kterou vytvořila UJEB, Univerzita v Ústí nad Labem. Byli tady v roce 2016 a 17 studenti a profesoři na praxi, dělali průzkum jednak tady přímo v kostele, jednak na zámku v Záhořanech a zkoumali vlastně i historické stavby po vesnici, po Záhořanech. A tady na té výstavě stručné shrnutí té jejich práce. Fresková malba, štukové ornamenty i umělý mramor čekají již mnoho let na svou rekonstrukci. Vlastníkem nemovitostí je sice římskokatolická farnost, ale místním občanům není osud jejich kostela lhostejný a začali se o jeho záchranu starat sami. V současné době už je dokončena kompletní sanace krovu, ta probíhala 3 roky s podporou havarijního fondu Ministerstva kultury. V loňském roce se nám povedlo tentokrát zase s podporou fondu Ústeckého kraje vytvořit projektovou dokumentaci kompletní rekonstrukce kostela, kterou tady mám. Zrovna máme ji tady sebou na ukázku. V rámci toho se udělalo mnoho průzkumů, i restaurátorský průzkum v interiéru například. Zjistilo se, že tady ten interiér je velice zachovaný, neproběhla tady žádná zásadní přestavba nebo změna, takže vlastně tady všechny ty prvky, ať už štukové ornamenty nebo fresky, jsou vlastně v původním stavu historickém. Nebyly tady žádné moderní změny, což je vlastně dobře a z hlediska restaurátorského je to velice cenné. Takže tu projektovou dokumentaci máme i projednanou už na stavebním úřadě a s památkáři a je všechno připraveno pro to, abychom mohli pokračovat s opravama. Teď potřebujeme se zaměřit více na zvonici, protože ta je teď v podstatě v havarijním stavu. Kostel, ta hlavní kostelní loď, už je v podstatě určitým způsobem sanovaná, že nedochází k dalšímu poškozování, kdežto u té zvonice tam hrozí i bezprostředně, že se začne hroutit jednotlivé konstrukce, třeba nad okenní oblouky a podobně. Na obnovu kulturních památek je možné využít i dotace. Žádost však předpokládá finanční spoluúčast. Veřejná sbírka je proto velmi důležitá. Finance se shromažďují na transparentní účet, kdy v kteroukoliv hodinu může každý kontrolovat, jak se daří tak potřebný kapitál vybírat. Ty opravy v současnosti byly hrazeny z dotace havarijního fondu.
A jako spoluúčast finanční se na to skládá jednak obec Záhořany, jednak farnost římskokatolická a jednak z veřejné sbírky finance, které vybíráme vždycky při našich akcích do kasičky, anebo je možné průběžně přispívat na účet veřejné sbírky. Viděli jsme tady teď letos i netopíra, jak tady lítá, určitě ho lákají tady světla reflektorů, protože k ním se slétává hmyz a on právě loví ten hmyz, takže je to pro něj velké lákadlo, tady noc kostelu si užije i netopír. My jsme jinak měli v rámci těch všech průzkumů, které v loňském roce probíhaly, tak jsme tady měli i průzkum zoologický právě zaměřený na netopíry, zda tu není zimoviště nebo letní kolonie netopírů, což se nepotvrdilo, nic takového tu není, nicméně právě v různých škvírách mezi omítkama se můžou netopíři dočasně ukrývat, vždycky třeba na pár dní, pak zase přelétnou jinam. Takže teď jsme opravdu viděli, že tady jeden netopír létal. A i jsme pomocí detektoru netopírů zjistili, že teda opravdu tady vysílá svoje ultrazvukové signály na frekvenci 25 kHz. Na této frekvenci to může být netopír stromový, večerní nebo rezavý. Zatím je tedy Záhořanský kostel osídlen spíše nevhodnými obyvateli. Zda se do něj opět vrátí ličtí návštěvníci, záleží i na vás. Bližší informace o finanční sbírce a o postupech oprav naleznete na webové stránce www.prozahořany.cz. Kdo by si rád nezatancoval? Tato zábavná činnost bavila v životě alespoň chvíli určitě každého z nás. Samozřejmě, že dobrá hudba rozhýbe i ty, kterým nebylo do vínku dáno zdraví. V tomto případě hlavně to duševní. Křešický ústav na Pustaji uspořádal taneční soutěž a udělal tak radost nejen svým vlastním svěřencům. Tak se pojďme podívat na extravagantní taneční pohyby, ale také na velice zajímavé kostýmy. Sliby se mají plnit a tak ani my jsme nezapomněli přijet do domova na Pustaji v Křešicích, kde jsme před časem místním obyvatelům slíbili, že natočíme jejich taneční soutěž. Celá sláva probíhala na slunné stráně za krásného počasí. Dobrý den, já bych vás rád přivítal u nás v domově na Pustaji Křešice. Opět máme společenskou akci pro uživatele Centra sociální pomoci. Momentálně se jedná o akci taneční soutěž. Máme tady vlastně uživatelé v rámci celého centra, takže zase opět tady přivítali jsme, tak jako v minulé akci na Petangu, uživatele z Chotěšova, z Čížkovic, z chráněného bydlení Litoměřice. Přivítali jsme z uživatele naši domácí. Byli jste dobrý. Jedná se o akci pro uživatele s mentálním postižením. Letos už je to 6. ročník. Tato aktivita je pro naše uživatele pomalu nejlepší, protože tanec, zpěv, to je prostě baví, líbí se jim. Takže jak je vidět i za mnou, i okolo mě, vlastně tato akce je přínosná jak pro uživatele, tak hlavně i pro nás, pro zaměstnance a pořadatele, který jsme se rozhodli tuto akci udělat. Soutěžilo se v různých kategoriích, ale nakonec si stejně zatančili všichni. Somebody.
také se rozdávaly krásné ceny, které by bez pomoci sponzorů nebyly určitě tak hodnotné. Rád bych samozřejmě poděkoval všem zaměstnancům a organizátorům, kteří se podíleli, tak i vlastně sponzorům, kteří nám dali buď věcný, anebo finanční dary. Samozřejmě bych nechtěl opomenout na obec Křešice, který nám poskytli finanční dar ve výši 10 000 na společenské a kulturní akce. Je vidět, že opravdu ta spolupráce i jak s obcí, tak s ostatními sponzory je velice dobrá. Jakmile účastníci soutěže uviděli kameru, potřebovali říci i oni několik slov o svých pocitech z tohoto tanečního dne. Tak dobrý den, já jsem z Lovosic z Výtopny na chráněném bydlení. Tady je pěkný počasí, tancujeme na soutěži v Křešicí, ale nevím, jestli vyhneme, to nevím, to záleží na porotu. A je krásný počasí a nám se tady líbí a bude se nám tady dařit. Tancoval se dobře Titalou, natancoval se dobře. Mi to líbí. Já tancu Martinou a Simonou. Já jsem Pepe Karásek. Já jsem pořádím z Terzína. A teď byli mi se šíští teďko. Jezdí to moje víkendy. Cestu mám rovnou. Zvára taky o něj, taky o něj. Rozbírám poledy. Zbírám. Pešáci, pešový. A vy hrajete dneska? Lopakivým. Jsem Otaklíma. Tady tancovali dobře. A tu, co jste viděla. A jestli to vyhrajem, porada, jestli to vyhrajem nebo ne. Já jsem, jmenuji se Petr Vilím, jsem z Litoměřic a ten tady musíme získat první místo a tady, ať nám dobře daří počasí. Já jsem chtěl říct, pokud jsem z Litoměřic, rád fotím a mám tady dobře a nám vydaří počasí. Bezprostřednost klientů Centra sociální pomoci je prostě kouzelná a tak se s milým úsměvem na vtek se všemi přítomnými těšíme na další nevázanou akci Domova na postaji. Se sportovními výsledky přichází křešičtí dobrovolní hasiči. Jejich mládež nezahálí a v květnu se utkala se svými kolegy na několika soutěžích po celé České republice. Hned první den tohoto májového měsíce je čekala daleká cesta až do Ostravy. Zde probíhal Vyšegrádský pohár. V obrovské konkurenci tady Klára Hucová na věži i na 100 metrech překážek skončila 15. Tereza Opavová na věži 7. a na 100 metrech 12. Ještě soutěžil Radek Sibera, a ten si odvezl z věže 10. místo a na 100 metrech vybojoval 12. pozici. Mnohem lépe se mladým hasičům dařil na Stimaxu v Velhanicích 5. května. Klára Hucová si odvezla odměnu 1. místa, Anna Hišplerová 3. a Tereza Opavová pak měla takzvanou bramborovou medaili. Barbora Řezáčová byla 7. a ještě zde máme další výčet vysoutěžených pozic. Daniela Andrlová 6. a 10. Eliška Hišplerová 10. a 11. Nikola Kubizňáková 13. Z chlapců byl nejúspěšnější Radek Sibera s 3. místem. 5. pozici obsadil Milan Šmejkal a 12. skončil Jakub Sibera. Hned druhý den 6. května se v Jaroměři konaly hřibojecké stovky, což jsou závody Českého poháru. Zde skončila Anna Hišplerová 6. Radek Sibera 22., Tereza Opavová 34. a Daniela Andrlová 79. Možná trochu špatnou náladu z Jaroměře si všichni zlepšili 12. května na plzeňské věži. Zde své soupeře na 100 metrech ve svých kategoriích převálcovali Anna Hišplerová, Klára Hucová i Tereza Opavová a odvezli si zasloužené 1. místo. Radek Sibera se pak pyšnil pozicí 2. Na věži to nebylo o nic horší. Tereza Opavová 1. místo, Anna Hišplerová, Klára Hucová i Radek Sibera vystoupili na krásnou 3. příčku. A už tu máme sobotu 26. květen a okresní kolo dorostu v Nových Dvorech.
Jak určitě všichni očekáváte, i zde se dětem dařilo. Tereza Opavová první, Radek Sibera také první, pak Dáda Andrlová s Anou Žišplerovou druhé. Tak to byly jednotlivci a nyní se podíváme na družstva. O víkendu 12. až 13. května vyrazili starší žáci na pohár do Litoměřic. Skončili na krásném 5. místě. 19. až 20. května zase probíhalo druhé kolo soutěže Plamen v Polepech. Zde byli starší žáci druzí. Ježiš. Okrskové soutěže si zahořanští hasiči přivezli druhé místo. My od nich máme pro vás krátké video, které nepotřebuje náš komentář. Ale to není od sboru dobrovolných hasičů ze Zahořan vše. Máme tu pro vás ještě důležitou pozvánku. Jedná se o oslavu výročí 140 let vzniku jejich sboru. Bohatý program této slavnosti bude probíhat v sobotu 9. června. Vše zahájí mažoretky průvodem ze Zahořanské násy až na hřiště. Po zahajovacím proslovu starosty hasičů přijde na řadu netradiční hasičský útok. Nebude se však jen hasit, ale i rozdělávat oheň či rozřezávat vozidlo při autonehodě. Děti si užijí karneval, jízdu na ponících, pěnu, cukrovou vatu, ale i svátěvo dividlo. Dospělí si zahrají paintball, bubbles fotbal a vyslechnou vystoupení vyhledávané kapely Cerveza. Vše završí ohňostroj. Ve výčtu jednotlivých částí zábavy jsme však neuvedli vše. Čeká vás tedy i několik dalších překvapení. U dalšího vysílání Křešické televize se na vás budu zase těšit. Na viděnou.